Zdravím, v dnešním videu se se Strengem podíváme na naše nejstarší videa. A věřte mi, fakt to stojí za to. Ahoj lidi, já jsem Streng. Dejte like, mohli bychom dát třeba takový 4000 a jdem na to. Takže Strengu, máme tady první video, pamatuješ si, jak jsme to točili? Pamatuju si, jak jsme to točili, to bylo úplně skvělý. Tyvo. 29. listopadu 2018, to je víc jak 3 roky Strengu. Mám to pustit? No, pust to, samozřejmě, od toho jsme tady. Ok, no. Minecraft. Kámo, to nejde, co tě vedlo k tomu to takhle říct? Počkej, jak jsem to řekl, počkej, tak jsem to neřekl, počkej, ještě jednou. Minecraft. Dobře, pojď, jdeme dál. Okay. Minecraft, typy Skywars hráčů. Au. No to docela bylo, no, ale nevadí. Já se tady zakopu. Kop. A zahrabu se tady, jako krteček. Ježíš, na to si pamatuju, na toho krtečka. Měli bychom si udělat ještě sklep, tak bum, ne! Ne! Kamo, to ale jako, to byl skvělý herecký výkon, musím říct. Normálně, Hestringu, já nechápu, proč to videa ještě neděláme teďka. No přesně, to by mělo 100 000 hlídnutí. Že jo, podívej se normálně na ty herecký výkony. Hestringu, uděláš to teďka živě, po 3 letech, prosím. Pust to ještě jednou, já se musím zopakovat. A zahrabu se tady jako krteček v kalhotkách. A ještě bychom si tady měli udělat sklep, je! Nějaká podoba tam je. Ahoj lidi, já jsem Streng a já klikám 16 CPS, tak si myslím, že to tady teďka vyhraje. Jdeme na to, kuc, it's me, Maty. Ježiš, ne. Nejsi, Maty, kamaráde, kde jsi? Já jsem tady. Ne, tohle byl špatný nápad. To je úplně skvělý video, ale to má 5000 hlídnutí, jo, to je docela dost. To je, jako na tu dobu, to je celkem hodně, no. Pokračujem. Lidi, všichni, co vidíte tohle video, dejte sem like, prosím, dík. Pokračujem. Tak podívejte, já si tady zapnu ten Optifine klient, nebo jak se to jmenuje, takový Optifine klient. Optifine. Hej, jo, hustý to, jo, teď dostanou van všichni. Maty, tým, na tým máš sněhovou kouličku, tým, půjdeš tým? Je, sorry, promiň, prosím, Maty. Ne, Maty, co děláš? Musím říct, že tehdy, jako se mi můj hlas líbil mnohem víc než teď. Tak. Ale to byly jako jinačí herecký výkony náhodou. Jako já jsem už tehdy jako byl herec, že? No jasný. Hej, Alexi, hej. Hej, budeš mi kámoš, hej, pojď si zahrát Skywars. Já nepochopím doteď, proč to říkal Alexi. Protože to je Alex. Jako to myslíš tohle, aha, protože on se jmenuje Fixlip, nebo co? Ale, jakože to je Alex. Ale, já jsem to říkal jako ten pomeranč otravnej. Hej. Kdyby jsem to sledoval docela. Kámo, Maty prostě zase odejde v půlce videa. Já jsem došla mamka. Neboj. Hej, pošleš mi kojiny, kámo, please, prosím. Team speak Sky, pojď Discord, kámo, pojď dělej Skywars, pojď se mnou zahrát, pojď, prosím. Teď se přesuneme k tobě na kanál Strengu. To je ještě lepší, počkej. Červený. No, zdravím červenýho, jestli se dívá. Dnes vám poprvé na vašich obrazovkách můžeme představit společně s Matým. A to je jinačí jako filmový úvod, jako. No ještě. Streng, vymlouvač. Podle skinu to bude nějaký cheater. Fuj. To brnění, no jak je enchantovaný. Fuj. No jasně, to je cheater, tady tu hru nemůžu vyhrát. Prostě nemůžu. Ne. A hej, ten Nick, no, nej zase, no, fuj, vůbec, odcházím, čau, na zdarbu. To je nádherný Strengu. V té době ty barevný Nick je strašně jeli, to byl, měl prostě každý druhý. Každý no, měl v roce 2018, kdo měl normálně barevný Nick, jmenoval se tyho zlatý, červený, zelený, oranžový, tak byl divný. Čus lidi, vítejte u novýho videa, dneska si zaraz zahrajeme. Vidíš tady nahoře? Aha. Impostor. Tak, tady jsou jsme nějaký věci. Jo, hodíme si to na sebe, tak jo, a půjdeme teďka z někoho zabít, půjdeme asi na ten střed. Ještě ta perla, jak tam byla vidět. Počkej. Jo, tam byla. Ta perla. A my jsme to udělali kvůli tomu, že prostě my jsme potřebovali celou prázdnou arénu a to bylo strašně těžký získat. Prostě musel se všechny vyzabíjet. A tak jsem prostě, když jsem chtěl točit tady to, tak jsem prostě musel přežít, jo. Však jo, jako v době, kdy jsi měl 200 odběratelů, to tě ještě nikdo nebral vážně. No, teda, no. Jako ne, že by teď bral, teda, co, sranda. Yeah. Je. Strength Ranger. Co jsi to chtěl říct? Do pytle. A byl to prostě jenom, kámo, bude, kámo, takový, husina mi příka přeběhla po těle. Kámo, takový dětský hlásek, ne? Probo, yeah, boy! Jo! Tryhard, jo! Vůbec netuší. Vůbec netuší.
Jak ten třetí kamarád, co s náma točil, jak ten zvuk slyšel z toho? Jo, boj! Ne, počkej, to jsem neměl říkat. Je Strange Detective. Zajímavé. Červený. Jo, to byl cringe, ale dobrý. Zřeli to bylo cringe, ale tohle bude nejvíc cringe. Ježíš, to je můj donate alert. Kakel pes přes oves, přes červenou louku, šel za ní myslivec, péru jak klobu. Why are we still here? Just to suffer. Tak, Hestrengu, mám tady ještě poslední video, který jako, jak tady vidíš, jo, tak je to speciál, jo, už tý době. Speciál. Má to 14 lajků a 3 dislajky, jeden lajk je můj. 7.12.2016, kámo, to je před 5 lety, to je dokonce víc jak před 5 lety. OK. Ty videa, co jsme jako viděli předtím, byly cringe, jo, ale tohle je... Ultra cringe. No já to prostě okay. Pustím, jo. Jdeme na to. To je ale krásný výhled. Ten hlas, zní to jako já právě, vůbec? Právě že nezní vůbec, ani trochu jako ty, což fakt jako ten můj hlas zní jako jak já. No však jo, právě ty. Proto. Je to ale krásný výhled. Kámo, ten meme sound, jo. Pozor na past. A to už byl prostě nadčasovej. Hodně toho je vidět, no. Tak a půjdu si něco natěžit, protože mám málo surovin. Tak jo. Tak. Kámo. To si děláš srandu, ne. To si děláš srandu, ne. Pomoc. Říkaj, co je tady? Nekopat pod... Jo, nad sebe, pozor, cože? To bude zase láva, ne? No, bez tak. Já si to nepamatuju, jako. Jo, creeper možná, nebo něco takový, jo. Je, diamanty, jo, konečně. Ty jsem předtím nedal v kreativu, by the way. Super. Aha. Jo, diamanty. To určitě uděláš tohle. Jak tam předtím zůstávám, kámo? Ne, láva, co? Ne. Koukat pod nohy? Ježíš, ne. Ta jení nemusíš koukat pod nohy! Ne, pomoc, hlavně rychle pryč. Ale tady musíš být úplně fakt mimo, aby se ti tohle stalo. Co? Co? Já jsem narazil do kaktusu. Na poušti do kaktusu. A poslední, finální, sedmý typ Hestringu, pozor na vodu, jo? Podle mě je tam prostě budeš afkovat někde pod vodou. Jo, snad už konečně budu hotový tento složitý resonou vod. No nic, ještě si tady takhle dodělám tuhle tu věc a... Takže se to... Jak to je nejlepší na tom videu je vždycky, jak se rozlíší ten klaxon. To je vlastně 5 sekund klid, najednou. Kvělý Maty, tohle je prostě boží.